Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, dnes máme 14.9.2021, úterý a já vás vítám u zpráv. Dnešní zprávy budou vypadat následovně. Nejdříve si dáme úvodní Kunás Kocourkově a poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Podíváme se tedy na úvodník. Každý bojuje o své místo ve světle, ovšem způsoby jsou různé. Proto dnes budu mluvit o způsobech boje svědků covidových. Vždycky, když o sobě dají vědět, bojují, začnou útočit tím, jak jejich oponenti jsou nezodpovědní, protože odmítají nechat si vstříknout do těla jedinou skutečnou obranu, která je k dispozici a na kterou jsme jako daňoví poplatníci vynaložili stovky miliard v podobě podpory vědy. Ti hloupí a iracionální, zvláště pak důchodci, chtějí v několika následujících měsících zemřít zbytečně. Takovou starost o odmítače experimentálního koktejlu na bázi genetické terapie má Petr Hampl. Ale to není vše. Po úvodu ve svém článku na Parlamentních listech se obhájce farmakorporací rozhořčil. Vždyť on to myslí tak dobře s těmi idioty, kteří naletěli šmejdům, jež šíří lži, straší lidi a tahají z nich peníze. Zde již Petr Hampl nerozvádí, na co ty peníze jdou. Zda na vitamíny, které si ti hloupí důchodci kupují na posílení své imunity, nebo zda má hlubší sociálně orientované myšlenky. No někteří pomílení jsou ale skvělí lidé, jenom naletěli těm šmejdům. Nejvíce Petra Hampla rozčílili právě ti šmejdi, kteří se prohlašují za vlastence a dokonce používají národní symboly. No jo, jenže demokrat, co je pro svobodu, to má těžké, zvláště pak, když cena, již musíme platit, je někdy dost vysoká. Co máte slíbeno, pane Hample? Vaše výlevy vás nejsou hodny. O co vám jde? O existenční záležitosti? Reakce v komentářích pod vaším článkem vám museli zcela jasně napovědět o klesající oblibě vaší osoby. Jistě vám může být ukradené, že spousta čtenářů se vyslovuje, že si již nikdy nekoupí vaše knihy a dokonce se vám vysmívají. Článek, který vyšel 11.9. na Parlamentních listech, vám dobrou reklamu neudělal. Ano, negativní reklama je také reklama. Mimochodem, tak hloupý článek jsem na Parlamentních listech snad ještě nečetla až na pár výjimek. Vaše floskule jakoby vypadly z úst evropských politiků, například italského premiéra Draghiho, který říká, zemřete, nakazíte druhé a ti zemřou. Stejný mustr. To píšete v době, kdy se tlačí na urychlené očkování třetí a čtvrtou dávkou experimentální látky, dočasně schválené v klinické studii, kdy místo morčat jsou testováni lidé. Víte, proč se tolik pospíchá? Čas hraje totiž pro ty šmejdy, co se nechtějí nechat opíchat. Stále více lidí lituje, že se nechali vtáhnout do zločineckého kolotoče, kde jich spousta skončí s vedlejšími následky, anebo s covidem v nemocnici. Od 1.7. do 31.8. tohoto roku jich bylo celkem 29, tedy těch, kteří byť očkovaní, potřebovali nemocniční péči. Taky budete tvrdit, že pozitivně testovaní jsou nemocní? Jak víme, s dosavadními PCR testy se bude testovat jen do konce roku, pak se přechází na spolehlivější metodu, neboť současné testy mohou z rýmičky udělat nemocného covidem a mainstream to naivním lidem naservíruje jako objektivní zprávu. Vaše vyhrožování úmrtím neočkovaným zavání poplašnou zprávou. Ale vy víte, že tento směr, který razíte, vám zaručuje klid v duši, neboť nahrává právě směru Evropské unie, donátora, propagátorů vakcinace. Že by na objednávku?
Už jsme se dostali do další části bleskových zpráv, kde na nás čeká svodka od Boženy Weitingerové, která je z pondělí 13.9.2021 z nočních hodin. A máme tady první zprávu. Severní Korea otestovala novou dálkovou raketu s plochou drahou letu. Muži v Rusku budou dostávat rodičovský příspěvek. Už od roku 2022 Ministerstvo práce informovalo o změnách zákona o dodatečných opatřeních státní podpory rodin s dětmi, které rozšiřují kategorii osob, které mohou dostávat rodičovský příspěvek. Jen v Moskvě chybí 200 000 zedníků z řad migrantů. Rodinám obětí havárie L410 v Irkutské oblasti bude vyplaceno po 1 000 000 rublů. Expert promluvil o dani při prodeji zeleniny z vlastní zahrádky, kategorie občanů Ruska, kteří nejsou podnikateli a nepatří k zemědělským podnikům, je osvobozena od daně z příjmu fyzických osob při prodeji určité produkce. Přeživší pilot informoval o příčinách havárie L410. Svou roli sehrála tehdy hustá mlha. Pilot zvolil příliš nízkou výšku a narazil do terénní překážky. Už byla nalezena jedna z černých skříněk. V Doněcku během vojenských cvičení vypadl ukrajinský voják z helikoptéry při nácviku evakuace, svým mnohačetným zraněním podlehl při převozu do nemocnice. Biden vyhlásil v Kalifornii kvůli rozsáhlým požárům režim živelné katastrofy a schválil federální pomoc kalifornským úřadům. Výrobci zveřejnili datum vydání tabletů s ruským čipem SCIF, který se stal prvním ruským čipem vytvořeným speciálně pro mobilní zařízení. V Rusku plánují zavedení digitálního rublu. Do roku 2030 vláda Ruské federace poprvé vypracovala strategii rozvoje finančního trhu. Hlavní rozkazy ruského prezidenta, seznam sestavený na základě výsledků 20. sjezdu strany Jednotné Rusko, ochrana sociálních příspěvků, indexace vojenských příspěvků. Některým ruským regionům hrozí katastrofální deficit vody, informoval o tom vědecký vedoucí Institutu hydrologie Ruské akademie věd Viktor Danilov Danilian. Cena plynu v Evropě odstartovala týden novým rekordem přes 730 dolarů za 1000 kubických metrů. V Chersonské oblasti Ukrajiny začali zemědělci masově likvidovat neprodané melouny. WhatsApp testuje možnost převodu hlasových zpráv do textové podoby. Funkce bude vítaná v situaci, kdy člověk nebude mít možnost vyslechnout zaslanou zvukovou nahrávku. Předseda státní dumy Vjačeslav Volodin vyzval Gazprom, aby podpořil sociální plynofikaci v regionech. Gazprom a úředníci všech úrovní musí podporovat regionální projekty na připojení občanů k plynovému vedení. Ukrajinec se stanem se pokoušel dostat na Krym a strávit zde dovolenou. Krymští pohraničníci zadrželi Ukrajince, který se nezákonně pokusil proniknout na poloostrov za turistickými účely mimo oficiální hraniční přechody. V Hanoji za jediný víkend provedli více než 1 000 000 očkování proti COVID-19. Jen od března bylo vyočkováno zhruba 5,5 milionu dávek. Tom Cruise ohlušil stádo krav během natáčení akčního filmu Mission Impossible 7. V důsledku extrémně vysokofrekvenčního zvuku pro rušení dronů upadlo několik desítek krav, pasoucích se nedaleko, do bezvědomí. Po vypnutí rušičky se znovu probrali. Sputnik Light ukázal v Argentině v kategorii starších osob 60 až 79 let efektivitu 83,7%. 24-letý obyvatel voroněžské oblasti Semyon Malcev byl pokutován částkou 300 000 rublů za schvalování teroristického činu v Archangelsku. V regionech Ruské federace bude testován nový systém odměn za práci pedagogů. Mzda se bude sestávat z mzdového tarifu podle kvalifikace z kompenzačních a stimulačních složek. Regulační úřad Německa zahájil projednávání žádosti o certifikaci Nord Stream 2 AG.
Na Ukrajině chtějí rozmístit afgánské uprchlíky ve třech věznicích – Kremtčuk, Černigov a Čerkasy. Pomoc Afghánistánu činí místo požadovaných 606 milionů dolarů, již více než miliardu, hlásí OSN. Rusko obnoví 21. září letecké spojení se čtyřmi zeměmi – Španělskem, Irákem, Keniou a Slovenskem. Talibové poprvé zveřejnili současnou fotografii vůdce přechodné vlády Mulláha Mohameda Hasana Achtunga. Ruská centrální banka nevidí žádné překážky pro zavedení digitálního rublu. Testy začnou v lednu 2022. Šéf OSN označil hrozbu plného elektronického kolapsu Afghánistánu za vážnou hrozbu. Šéf OSN označil hrozbu plného ekonomického kolapsu Afghánistánu za vážnou hrozbu. Exportní ceny pšenice z Ruska nadále rostou, informuje o tom analytická společnost Sovecon, která se přímo specializuje na studium agrárních trhů. Německý minister zahraničí Heiko Maas: Talibové musí garantovat bezpečnost humanitárních akcí v Afghánistánu. Na cvičeních Západ 2021 bojové roboty Uran 9 a Nerechta poprvé spolupracovali s lidmi. Náčelník generálního štábu podal prezidentovi Ruska zprávu o průběhu cvičení Západ 2021. Putin byl přítomen na poligonu Mulino v Nižněgorodské oblasti. Nord Stream 2, tedy Severní proud 2, bude plnit všechny technické standardy. Společnost odmítla komentovat probíhající proceduru certifikace. Letectvo na cvičeních Západ 2021 zlikvidovalo masivním úderem přes 50 cvičných cílů. Klimkin kritizoval nápad na převedení ukrajinského jazyka na latinku. V Ekvádoru neznámé drony rozbombardovaly věznici provincie Guayas. Další várka 200 000 dávek druhé složky vakcíny Sputnik V dorazila do Mexika. V Barmě, v současnosti Myanmar, síly stínové vlády národní jednoty zlikvidovaly přes 80 telekomunikačních věží mytel patřících barmské armádě a vietnamskému ministerstvu obrany. Obchodní komora Afghánistánu požádala USA o rozmrazení zablokovaných financí. Na USA se valí nová tropická bouře. Vučić prozradil, proč Srbsko nevstoupí do Evropské unie. Bělehrad se staví za hledání kompromisního řešení formou dialogu. Nevědí, co se sebou. Ve státní důmě se vysmáli zprávě Evropského parlamentu o zadržování Ruska. Ukrajinská sportovkyně Olga Širjajeva přebývá jako bezdomovkyně s dětmi a s matkou na britském letišti. Už druhou noc spíme na lavičkách letiště a stravujeme se za těžké peníze v místních kavárnách. Vše jen proto, že ukrajinská společnost MAU neodpovídá na její telefonáty. Rodina kvůli zpoždění letu z Ukrajiny nestihla letadlo do Montrealu. Alexej Danilov, který navrhuje přechod ukrajinštiny na latinku, se ve vlastním textu dopustil několika hrubých chyb v anglické transliteraci. V Jižní Kalifornii učinili objev, že vakcína proti COVID-19 způsobuje nižší hladinu stresu. V Donbasu byl zlikvidován nákladní automobil s ukrajinskými vojáky. Byl zadržen nový podezřelý v případu otravy rodiny v Moskvě. Obyvatel Doněcké lidové republiky zachránil řidiče z hořící sanitky. Lavrov informoval o krocích ruského ministerstva zahraničí po zadržení účastníka ruského jara v České republice. Rozpotrebnazor oznámil, že látkou obsaženou v melounu, kterou se smrtelně otrávila rodina v Moskvě, byl insekticid. V Japonsku uznali ruský UAZ za unikátní terénní vůz. Svým vzhledem ale připomíná staré dobré japonské dodávkové vozy.
Kremlu vyjmenovali témata, která nejsou na případném setkání Zelenského s Putinem možná. Patří mezi ně projednávání Donbasu nebo Krymu. Kde by chtěli Rusové žít? Podle průzkumu by 41% zůstalo doma. V roce 2010 to bylo pouhý 23%. 7% preferuje USA, 4% preferují Kanadu, Itálii či Švýcarsko, 3% Německo, 2% Španělsko, Austrálii nebo Švédsko. Kolem 1% Rusů touží žít ve Francii, Turecku, Jižní Koreji, na Novém Zélandu, v Norsku, Řecku, České republice, Finsku, na Islandu, ve Velké Británii, v Thajsku, na Kypru, ve Spojených arabských emirátech či v Číně. O zbylých 6% se podělili ostatní země jako Japonsko, Brazílie, Monako, Rakousko či Černá Hora. Určité rozdíly v preferencích se projevovaly hlavně mezi muži a ženami. Koronavirus v Rusku. Nejnižší počet úmrtí s koronavirem za poslední 2 měsíce, 719, to odpovídá v českých podmínkách zhruba 53 úmrtím za den, tedy stavu z října 2020 nebo dubna 2021. V jihozápadním Turecku se převrátil autobus s desítkami ukrajinských turistů, zahynul řidič a zraněno bylo 35 cestujících. Nežehlit, neždímat, nevyvářet. Na Ukrajině vznikl skandál s označováním novorozenců v porodnicích, které připomínalo označování oděvů. Číně oznámil oficiální list The Global Times George Sereše za splozence ďábla. Látkou v melounu, kterou se otrávila rodina v Moskvě, byl etylen glykol, u nás známý spíše jako nemrznoucí kapalina Fridex. V Německu těsně před volbami nabírá dech sociální demokracie, tedy SPD, která prohlašuje, že bez Ruska se Evropa nikam nepohne. Společná rusko-běloruská vojenská cvičení komentují uživatelé sociálních sítí na západě. Objevují se zcela vážně míněné názory, že západ se rozpadá a nastává rusko-čínská epocha. Odvrátit vážnou jadernou krizi. Teherán navrhuje západu řešení. Generální ředitel MAAE by měl v nejbližší době navštívit Teherán. Ukrajina na cestí, cesta na západ se zasekla a na východ se bojí. Ukrajina, USA a Evropská unie si v poslední době stále častěji vyměňují výčitky a vzájemné požadavky. Češi odmítají očkování vakcinou AstraZeneca. Desítky tisíc dávek budou zlikvidovány. Tolik poslední zpráva, která ze svodky byla čerpána ze zdroje rusnex.ru a rusvesna.su. Vážení a milí posluchači, to byla zároveň i závěrečná zpráva dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Duka. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.